pokoj a dobro. Pane Ježíš říká, beze mě nemůžete dělat vůbec nic. Je to nadsázka, nebo je to pravda, nebo potkali jsme se někdy v životě už s pravdou, s hloubkou pravdy tohoto Ježíšova tvrzení. A taky ale apoštol Pavel zase říká, všechno mohu v tom, který mi dává sílu, tedy v Ježíši. Takže bez něho nemůžu dělat nic, ale v něm můžu všechno. Jo? Je to zvláštní rys, zkušenost, pravda, vlastnost duchovního života, že člověk proniká k pravdě, ostatně Pán Ježíš je pravda, k téhle pravdě, že vlastně on skrze něho, s ním, v něm všechno a bez něj nic. A i to, co vypadá, že je, to taky znáte, že bude vám za to i to, co si myslí, bude mu vzato i to, co si myslí, že má. Jo? Takže i to, co si myslí, že má, že je jeho, že to je jeho vlastnost, jeho síla, jeho schopnost, jeho zralost, jeho poznání, to všechno jako pokud to nebude jako nějakým způsobem napojeno na Boha, tak vlastně to přijde vniveč. To prostě bude k ničemu. Nebo, jo? A naopak právě v něm, nebo skrze něho, nebo naroubováno na něj, pak ty věci dostávají, jako přestávají mít limity. A tohle to už tady na zemi můžeme okoušet. V nebi to pak pochopíme a už se ho nebudeme na nic ptát, tam to bude jasný. Ale už tady na zemi se tohodle můžeme dotýkat. A dotýká se nás to, nebo my se toho dotýkáme z dvou stran. Jednak to všecko mohu v tom, který mi dává sílu, že nauček zjišťuje, že jako dokáže víc, než dokáže. Že mu to pod rukama třeba kvete a že si říká, tyjo, to tam nejsem já přece. Nebo že najednou zvládá věci, nebo poznává věci, třeba poznání, že má větší, než si myslel, že má. Mně se třeba někdy stane, že mám kázání. Jo. A pak si říkám, tyjo, to bylo dobrý, to jsem se dověděl nový věci, no, ze svého kázání. Že jako Duch Svatý opravdu nás umí tak jako inspirovat, tak jako, že vás to prostě napadne, docvakne, děje se prostě, že člověk si říká, ty jo, to je dobrý, jako to, jo? Nebo že člověk jako je sám překvapený, to všechno mohu v tom, který mi dává sílu, že opravdu ten jako nový zdroj nebo nový level prostě, jo? Nová kategorie, dimenze. A zároveň ale ta druhá strana, kde to jako poznávám a nejde to oddělit, je, že jako bez něho nemůžu vůbec nic. Takže najednou Pán třeba dělá to, aby jsme si to uvědomili, aby jsme to přijali, aby jsme totiž si tu novou dimenzi, sílu Ducha Svatého, autoritu Boží, moudrost, světlo Ducha Svatého, aby jsme si to jako nepřivlastňovali a nepoužívali starým člověkem a nebylo to k naší záhubě, jak škodí lidí kolem nás, tak nám taky musí připomenout, hele, bacha, kdo stojíš, hleď, abys nepadl. A tak prostě najednou člověk zjistí, tyhle, já jsem úplně nic, jako i třesořitka, já prostě tohle nezvládám vůbec, nebo že Pán tak jako někdy zvedne prst a řekne, hele, pozor, tohle seš ty, jo. V konce Vasule, Riden, Pán Ježíš tam jednou říká, vždycky ti budu připomínat tvou ubohost. To, aby se znepyšnila pro mé dary. Jo, vždycky ti budu připomínat tvou ubohost. Jo. Takže to beze mě nemůžete dělat nic, si člověk nejlíp uvědomí, když Pán Ježíš se na chvilku jakoby schová. Nebo trošku uzavře kohouty. A najednou člověk zjistí, jo, tak to nejsem já, to není moje schopnost, to není moje stabilita, to není moje zralost. Jo. Takže i to, že hřeším tak málo, jak málo hřeším, a hřešil jsem třeba víc, to není, že jsem už lepší, zralejší, schopnější, a že jsem jako víc v Bohu, že mě Bůh jako víc chrání, že mi dává víc síly. Jo. A kdyby Pán řekl, no počkej, vyzkoušíme, jo, co dokážeš ty sám beze mě, jo, a odstoupil by v té jeho ochraně, pomoci, síl. To bych se možná divil, v čem všem bych lítal. Jo? A, takže i tohle, ta pýcha je strašná potvora, že člověk jako si začne sobě přisuzovat. Jo? A teďka někdo řekne, ty jsi takový škarohlí, ty tady, já konečně jakž tak jsem si spravil svý sebevědomí. Jo? A teďka ty řekneš, to vlastně nejsi vůbec ty, to je jenom Bůh a ty jsi zase nic jenom. Jo? Všimněte si, jak dnešní člověk uvažuje, že to sebevědomí staví na sobě. Vědomí vlastní hodnoty, já dokážu, já jsem, já umím. Ale když čtete životopisy svědců, tak říkají, Bůh, on ve mně, on působí, on mi dává, on mě naučil, v něm mohu, jo. A neříká, já dokážu, já nedokážu nic. Jo? A
To je ta pravda, kterou svět o sobě neví, nechce vědět a furt si jako tahá tričko a furt říká jako jo, prostě to dokážeš, máš na to, zvládneš to, podívej se, vidíš, to tohle už je. A že si chceme jako zlepšovat to vědomí vlastního hodnoty nebo smyslu nebo něco v sobě, přes sebe. A on to tak není. Jo, a to je právě ta pravda evangelia. Beze mě nemůžete dělat vůbec nic. Kdo zůstává ve mně, ten přinese mnoho ovoce dobrýho už a trvá. A kdo oddělení ode mě, nemůžete dělat nic. Jo? A to, že si ten člověk neuvědomuje, že to je jako jeho milost, jeho síla, jeho ochrana, jeho vedení, jeho péče, jeho, jo, to ještě neznamená, že to tak není. Jako malý miminko, který prostě si myslí, že už umí žít, že jo, protože přece už to zvládá, neví, že bez těch rodičů by si ani nevytřel zadek, bez těch rodičů v té lednici se to samo neobjeví, bez těch rodičů by ten barák nebyl, ve kterým bydlí, jo. Jo? Ale ono si už jako myslí, já sám, jo. A my jsme taky malí děti, který furt říkáme já sám a chceme si dokázat, že to jako umíme a zvládáme a vůbec netušíme, jak jsme absolutně závislí na tom, který mi dává sílu, který mě chrání, který mě vede. Jo? A je tu ještě nepřítel, který samozřejmě, kdyby pán pod nás odstoupil, tak je na řadě on. A to bychom se divili. Jo? Tak to jsem chtěl jenom, že jako to poznávání toho, jak bez něho nemůžu nic, ty chvíle, jako který vypadá jako propad, najednou zpochybnění, oslabení, úzkost, zmatek nebo něco, který jsou třeba situačně na chvilku přicházejí, to není žádná, jako nemusí to být žádná psychická porucha, nemusí to být žádný kolaps osobnosti, ale může to být jenom připomínka, hele, abych viděl, jak to je, abych si to pamatoval. Takže Bůh, dokonce taky někde je napsáno, že duše, která má postoupit do vyšší stupňu modlitby, teda do vyššího nějakého hlubšího rozměru života s Bohem, musí projít ohromnou úzkostí. Že v té úzkosti pozná, jakože potřebuje Boha a víc k němu přilne, víc se mu otevře, víc se mu odevzdá, protože bez něj vidí, jak je ztracená. Jo? Takže někdy tyhle stavy nepříjemný, který nám jakoby bořejí to sebevědomí, vlastně jsou dobrý, protože nás vedou k tomu přilnutí k Pánu, k důvěře v Pána, k tomu vědomí, že On je dárce všeho dobrého. Jo? Takže všecko mohu v tom, který mi dává sílu, beze mě nemůžete dělat vůbec nic. Ahoj.